Jaké je tajemství její hebké pokožky? Zkrášlující procedury. Den vázní? Ne. Je to nový sprchový krém Palmolive Pure Kašmír. Obohacený o zvláštnící mléko a výtažky z přírodního kašmíru. Nový sprchový krém Palmolive Pure Kašmír hydratuje i tu nejsuší pokožku a zanechává ji neodolatelně hebkou. Stejně jako kašmír. Nový Palmolive Pure Kašmír. Zahalte se do hebkosti kašmíru.